Dobrý den, kde prosím najdu učebnu robotiky? Vůbec se tu nevyznám. Poprvé ve školicím centru, vidíte? Je to tak vidět? Nevadí, je to tu velký, je lehký se to ztratit. Znáte aplikaci Spaceti? Ne. Tak pojďte, já vám ji cestou ukážu. Zasedačky, jednací místnosti, toalety, všechno najdu tady. V apce. A co je to tady za akci? Mrknu se. Tam je zrovna workshop pro partnery. A dal byste si kávu? Jasně, rád. Zrovna je tam Petr, tak jdeme. Běžím, ještě musí něco nachystat. Těšilo mě. To byl Petr, dnes vám povede workshop. Tak pojďme, ať vše stihneme. Ahoj, to je kolega Patrik, nejde se mu dovolat. Ale když potřebuju, najdu si ho v téhle apce. Tomu nevadí? Nevadí, když chce, sdílí svoji polohu a pak ho všichni můžeme najít. Jsme tady, Petře, vedu ti ho včas. Je, škoda, mám meeting, tak se tady mějte a příště už to najdete. Naschledanou. Díky a naschledanou. Stahujte aplikaci Spaceti na App Store a Google Play.